Ivan Kraus, spisovatel, scénárista, herec i loutkoherec v jedné osobě. Navíc díky létům stráveným v exilu také světoběžník a poslední měsíce i bloger. Ve svých fejetonech a glosách se zabývá děním kolem nás a vnáší na internetové stránky často nedostatkové zboží, humor. Občas ironický, někdy zase černý, ale vždy originální. Některé čtenáře si tímto způsobem získal, jiné naopak popudil. Přesto se mu stále daří psát s nadhledem. Dostal jsem se k tomu takovou čirou náhodou, že jsem viděl, že to vůbec existuje. A nejdřív jsem tak jako otálel blogy, k čemu je to dobrý. A pak mě došlo, že vlastně s novinama je trošku problém, protože když něco napíšete, tak nevíte, jestli se trefíte do jejich prostoru, jestli mají místo zrovna ten den. A tak se to může někdy taky protáhnout. Někdy byť i o týdny. Teda málo kdy, ale taky. Pač mají jiné záležitosti. Takže tady máte tu možnost, řekněme, reagovat přímo. Když je to aktuální. No, dává mi to potěšení nebo jistý uspokojení, že tedy tam můžete vstoupit, že můžete něco jako s něčím přijít, s nějakou ideou, názorem. Hlavně taky, že jsou tam druzí, čili bude reakce. Můžete svoje názory vyměnit s druhýma, vaše pohledy na věc. Bere mi to, že se musím bránit tomu, abych se úplně nezblogoval. A dělal taky svoje jiné věci, trvalejšího charakteru, protože ono to trošku láká, jo? Je to opojné. Vy tam prakticky, kdyby na to přišlo, můžete psát každý den. No to by bylo silné předávkování, já si myslím, z mé strany i pro ty druhé. Co mě inspiruje? No vidíte, přečtu si v Zeitu nebo ve Spiegelu německým, už nevím, že je anketa v Rusku, a že o prsa vede málem Stalin před carem, a říkám si, dobře, anketa není úplně stoprocentně věrohodnou záležitostí o myšlení lidí, ale do jisté míry, co si budeme povídat, je. U nás vyhrál nakonec Karel IV., což je docela dobrá záležitost nebo výsledek. Tak to mě zaujalo. Tak jsem den, dva, tři přemýšlel, říkám si, tohle bych neměl čtenářům tady. Někdy je to o knížce, kterou člověk přečte, někdy je to o tom, co se děje tady, tomu se snažím vyhýbat, no ale člověk do toho spadne v uvozovkách taky. Když jsou negativní reakce, jsou i pozitivní, že jo. Já se pak podívám, kdo to je, zjistím, že ten pán pracuje mezi Německem, zrovna ten doktorem od B, a co všechno dělá. Čili to je možná takové hledání. Oni jsou tam na těch blozích hodně zvyklí na komentáře a glosy týkajícího se knihovny, politiky, radaru, tohle. A u mě je to trošku jiný styl, na který si někteří zvyknou, někteří si možná nezvyknou, což mě vůbec nevadí, tak už to je a chodí. Tady myslím si, v tom aktuálně už je pěkná řádka lidí, na který se chodím dívat a číst. Koukám, co přišlo novýho, jo. No to už je ta závislost, jo. Vstane ten pětek a říkám si, jo, měl bych pracovat, a co pak? Ne, nenapsal tam něco, hvíří dělám, o tenhle ten, o tamhle ten. Už to začne, no. Je takový bratrstvo technologický kočičí pracky, je to docela dobrý. No. Tak tím, že jsme hráli s ženou divadlo, takový zvláštní, takový loutkový, v kabaretech, variety, tak my to ještě trochu děláme stále, už méně. Tak tím jsme vlastně byli tu v Mexiku, tu v Monaku, strávili jsme 30 let, 6 měsíců v roce v Paříži. Se stalo vlastně druhým domovem. V Německu se jsme pracovali pro televizi, pro mládež, pro děti. Vymýšleli, psali pořady, připravovali. No tak to je taková kočovná profese, kde jste nucena se hýbat. U nás to tak prostoupí. Začnete potom, když se můžete vrátit domů, že jo, což je náš případ, být doma, jak říkají moji přátelé, všude a nikde částečně, což má své nevýhody a což má své výhody. Získáte odstup, přestanete generalizovat a říkat, že Francouzi jsou největší šarméři na ženy. Zjistíte, že tomu tak není, a Francouzka vám řekne, že kytky nenosej, že nakonec přijde Čech nebo Polák s kytkou do agentury, třeba jen jako zdvořilost. Zjistíte, že Němci nejsou nejpořádnější. A napadne vás, že jsme si dlouho říkali, že jsme blízký Němcům, a vůbec nejsme. Spíše, řekl bych já, těm Latincům. Protože my se dostáváme i do situací, jako třeba ty Francouzi, takových někdy složitých, ale umíme improvizovat a vytáhnout se z nich. Prostě padnou mýty, řekněme.